První světová válka, část druhá. Minulou první část cyklu o první světové válce jsem zakončil informací, že Srbové, aby neutrpěli zdracující porážku v rozhodující bitvě na řece Kolubara, stáhli na pomoc armádu chránící Bělehrad. Tím jej prakticky vydali v plen rakousko-uherským vojskům, která 1. prosince 1914 vstoupila do Bělehradu a začala jej okupovat. A Vídeň začala slavit. Do té doby, ze zkušenosti z minulých válek, jakmile jedna válčící strana dobila nepřátelské hlavní město, stát se vzdal a uznal porážku. Vídeň se domnívala, že i v této válce to nebude jinak, a proto vypukly oni oslavy. Dokonce z Berlína, z hlavního města spojenecké země, přišly gratulace a světový tisk se předháněl v odhadech, dokdy rakousko-uherská vojska dokončí okupaci celého srbského království. Novinoví odborníci tvrdili, že obsazení hradu znamená porážku Srbska v této válce. Samozřejmě se dnes, jako v mnoha případech, a to i dneska, mýlili. Velitel Živojin Mišič se hned v den vstupu rakousko-uherských vojsk do Bělehradu rozhodl pro velkou protiofenzimu s velmi silnou dělestřeleckou přípravou. O jakékoliv kapitulaci Srbska tedy nemohlo být ani řeči. Dne 3. prosince 1914 v 7 hodin ráno začala silná dělostřelba a po ní následoval útok srbských pozemních sil. Rakouská strana se též domnívala, že válka v Srbsku skončila a naprosto proti ofenzivu neočekávala, což platilo i o rakousko-uherském vojsku. Její důstojníci se právě v době začátku přípravné dělostřelby probouzeli v pokojích různých bělehradských kurtizán. Srbský protiútok byl veden zdracujícím způsobem a rakousko-uherská vojska mu nebyla schopna čelit, a začala být vytlačována z celého srbského území. Při rychlém ústupu, spíše se to podobalo útěku, nestíhali rakouští vojáci budovat ochranné linie. Všechny rakousko-uherské oddíly byly vytlačeny nejen z Bělehradu, ale i z celého srbského území. A znovu se tak prokázalo, že malé Srbsko, opět velké rakousko-uhersko, zasáhlo Velmi těžkým úderem. V závěru prvního roku, první světové, jak se tehdy říkalo, ale i to později, veliké války, se podíváme na Osmanskou říši. Tam válka začala námořním incidentem, které vyvolala Německo. Takže dohoda 29. října 1914 vyhlásila válku Osmanské říši. Jenom podotýkám, že se dnes jedná o dnešní Turecko. K němu ještě tehdy patřily i další země, Mezopotámie a Palestina. Aby nedošlo k mílce, Němci nevyvolali námořní incident proti osmanské říši, však byli spojenci. Nýbrž onen námořní incident se týkal britského lodstva. Pro osmany bylo vyhlášení války dohodou velmi dobrou záminkou k tomu, aby pomohla pomohlo centrálním mocnostem, tedy Rakouskou Hersku, Německu a v té době ještě i Itálii, ke kterým se Osmanská říše přidala, porazit svého úhlavního nepřítele, tedy Rusko. Ale také proto, aby mohla rozšířit své hranice na středním východě i v severní Africe. Jen o pár dní později, po vyhlášení války Osmanské říše, říši, tak ruská vojska překročila hranice na severovýchodě Osmanské říše, bylo to při dnešní Arménii a Gruzii, a zahájila ofenzivu, při které byla osmanská armáda zatlačena několik stovek kilometrů na západ. Osmani požádali spojence o pomoc. Ta přišla a v polovině listopadu 1914 se spustila ohromná osmanská protiofenziva při níž byla ruská vojska opět zatlačena zpět, tedy mimo hranice Osmanské říše. Ale ani to nebyl konec. V polovině prosince zahájila turecká vojska pod vrchním velením veditele Envera Paši další velkou ofenzívu, níž se Osmanská vojska probila až do dnešní Gruzie. Tehdy to ovšem bylo ruské území. Na pomoc spojenci se vydali i angličané, kteří současně s osmanskou ofenzivou v té době již okupovali Saudskou Arábii a ti se probili přes Mezopotámii až k Bagdádu. Ale tam byla anglická vojska osmanskou armádou zastavena a začala i zde dlouhá a poziční válka. Osmanský velitel se toužil dostat až na Kavkaz a napřel své vojenské síly tímto směrem. Ale těžké obrané linie Ruska její ofenzivní snahy odrazily a pak rusové podnikli proti ofenzivu a zatlačili osmany zpět na své hranice, ale to bylo až v lednu roku 1915. Navíc pak měli osmané velké problémy uhájit své pozice před dotírajícími ruskými vojsky. Důvodem kolapsu ofenzivy byl především fakt, že vojevůdce Enver Paša disponoval pouze asi 100 000 muži a to bylo na poražení ohromné ruské armády příliš málo. První půl rok světového válečného konfliktu se vyznačoval několika důležitými aspekty. Tím nejdůležitějším byl především omyl německého generálního štábu, který se domníval, že se německým vojskům podaří rychle dobít Francii, zcela ji ovládnout, a to ještě dříve, nežli se sformuje armáda ruská a i s tou, že si pak rychle poradí. Jenomže <kým> tvrdý odpor francouzů Němce překvapil a zarazil a donutil je k tomu, čemu se bránili seč mohli. A to válce na dvou frontách a především velmi nákladnou zákopovou válku. Stejně tak se ukázalo, že osmanská ofenziva nebude probíhat tak, jak si podle v té době platných válečných pravidel a her generálních štábů představoval Enver Paša, a že i jeho a jeho vojska bude čekat dlouhodobá zákopová válka. Na druhé straně se ukázalo, že pokud je ve vojsku bojová nálada, zdravý vlastenecký cit, a duch a odhodlání může i malý stát, jakým bylo srbské království, zasahovat mnohem silnějšího nepřítele těžkými ranami. V tomto prvním válečném roce se do konfliktu vůbec nezapojovaly spojené státy. Naopak, stejně jako o 30 let později, dodávali oběma válčícím blokům své výrobky, zbraně a munici, ale lze říci, že již po půl roce války, především na evropském kontinentu, se americkému vojenskému hospodářství začalo nebývale dařit. Váleční rok 1915 začneme opět u Osmanů, neboť na této frontě se dělo něco i po přelomu roku. Když se Rusům podařilo zatlačit osmanskou armádu až k rusko-osmanským hranicím, obrátili se Turci jiným směrem, a začali se probíjet Rusy velmi slabě okupovaným Iránem. Jejich ofenziva byla zpočátku úspěšná, protože slabé ruské síly je nedokázali zastavit a tak se Turci dostali až za Urmíské jezero. Ale již v Dubnu, po posílení ruských jednotek, byli opět zatlačeni zpět. Urmínské jezero je bezodtokové jezero mezi provinciemi Východní a Západní Azerbajdžán na severovýchodě Íránu a bylo pro Osmany velice důležitým strategickým bodem pro svou velikost. Jezero má totiž rozlohu 5800 km2. Je celých 140 km dlouhé a maximálně široké je pak 55 km. A jeho hloubka je v průměru jen 6 metrů přičemž maximální hloubka činí 15 metrů. Co je však nejdůležitější pro Váčící straně, strany, na ostrově, je, na, na, jezeře, je celkem 102 ostrovů, na kterých je možné vybudovat obraná zařízení ovládající celou plochu velmi slaného jezera, takže není potřeba zajišťovat lodní vojsko, stačí jenom pozemní. A právě z tohoto důvodu se osmanský velitel snažil dobít právě území kolem tohoto jezera strategického bodu. Jenom pro zajímavost, toto jezero leží ve výšce 1785 metrů nad mořem. Jenomže Turkům se tohoto cíle nepodařilo dosáhnout. A proto se obrátili jinam a ještě v polovině února 1915 osmanská vojska překročila hranice severního Egypta. Který byl v té době součástí Britského impéria. Osmani se probili za velmi těžkých bojů až za Nilskou deltu nedaleko Alexandrie, ale v polovině května byli zase zatlačeni zpět. Rusové se mezi tím snažili obsazovat osmanské území a nakonec se dostali až za jezero Van Gogh, ale dále se zatím nedostali. Ale to předbíhám, protože to se stalo až v polovině srpna. A jsme u dalšího, za to velice důležitého bodu první světové války. Dne 23. května 1915 se Itálie přidala ke svému dřívějšímu nepříteli a právě tohoto dne vstoupila do války proti Rakousku Uhersku, tedy proti svému dřívějšímu spojenci. A tak vznikla další fronta. Italská. Italové se sice snažili o iniciativu, ale významných úspěchů nedosáhli. Rakousko-uherská vojska celkem pohodlně udržela obrané pozice v údolí řeky Soči. Podívejme se nyní na Německo, které bylo vůči silou válčících zemí centrálních mocností. Na základě úspěchů loňské protiofenzivy, se tedy z roku 1914, se německé velení rozhodlo změnit strategický plán. Na nátlak Hindenburga a Ludendorfa německá armáda uskutečnila v létě 1915 rozhodující útok na východní frontě. A strhla se ta nejdůležitější bitva toho roku, bitva u Gorlice. A tak se na tuto bytu podívejme. Dne 2. května započala velká bitva, v níž německá a rakousko-uherská armáda prolomila frontu s Ruskem. Zajímavostí bylo, že této bitvy se zúčastnili i Češi, a to na obou stranách. Ti z domova, tedy z Rakouska Uherska, museli bojovat za císaře pána a jeho rodinu a v řadách ruské armády bojovali Češi, kteří už před válkou žili v Rusku. Mnozí z nich již po několik generací říkalo se jim starodružiníci. A řízením osudu se stalo – že se právě tyto jednotky Čechů utkali v krvavém střetu, kdy došlo i k boji muže proti muži, Češi proti Čechům za první světové války. Paradox. V této době již vojáci všech armád, které se zúčastnili války, moc dobře věděli, stejně jako jejich velitelé, že naděje na krátkou, rychlou válku vzala za své. Rakousko, Uhersko a Německo ve světle tohoto zjištění a pro ně zhoršené situace chtěli vyřadit Rusko jediným mocným úderem. Na severu Karpat, právě v prostoru u města Gorlice, byla zásluhou posílení fronty německými vojsky převaha na jejich straně nad Rusy. Ne 1. května začala mohutná děloselská příprava a byla opravdu zracující. Na některých úsecích fronty utrpěli rusové tak velké ztráty, že ještě téhož dne vyrazila rakousko-uherská a německá pěchota do útoku. Den na tedy 2. května, došlo k hlavnímu útoku všemi silami. Zúčastnil se ho například v rámci rakousko uherské armády 21. Čáslavský pěší pluk. Drtivému útoku Rusové neodolali a ruské obrané pozice byly prolomeny. Útok byl tak trtivý, že rusové eh, z prvního obraného pásma ve zmatku utíkali. Jenom některé oddíly volili raději boji a zničení sama sebe, nežli potupný útěk. Dne 7. května dosáhla rakousko-uherská a německá vojska druhého obraného pásma Rusů na řece Vysloce. A rozpoutaly se tvrdé a těžké boje, při kterých se Rusové bránili s vypětím všech sil. V bojích začalo váznout ruské zásobování a vojákům docházela munice. Proto se ruské velení rozhodlo stáhnout vojska za řeky San a Dněstr. Rakouská a německá vojska pak dosahovala jeden úspěch za druhým a v roce 1915 postoupila o celých 500 kilometrů na východ. I zde se rakouské a německé velení, ale i vedení států domnívalo, že rusové jsou prakticky poraženi, ale ani tyto úspěchy, respektive protivníků, Rusko z boje nevyřadili, a první světová válka na východní frontě pokračovala s nestenčenou silou i nadále. Ruská vojska ale byla mezi tím vytlačena z Polska, z Litvy a z části i z Lotyšska a Běloruska. A jak se mi říkal, ruská vojska jen tak porazit nelze a nestalo se tomu ani v těchto zemích. Na podzim roku 1915 se rusové schopili k obraně, a fronta se ustálila na linii západní Dvina, v originále se to jmenuje Daugava, Narožské jezero a Satripa, což je řeka protékající také halířským, dnes ukrajinským zborovem. A právě o tomto městě se budu podrobně zmiňovat, ale až se dostanu do roku 2000, eh, 1917. A právě v roce 1915 došlo k události, která později významně ovlivnila průměh první světové války tomto roce se nacházelo v Německu velké množství proticarských exulantů z řad bolševiků, kteří utekli před carskými represemi. Mezi nimi byl i Vladimír Ilič Ulianov, který si říkal Lenin. Němečtí bankéři a průmyslníci se právě v tomto roce rozhodli, že ruské revolucionáře, bolševiky, budou finančně významně podporovat. Počítali s tím, že pokud by bolševici získali díky penězům z Německa větší množství příznivců v Rusku, mohl by carský režim padnout a Němci by se tak zbavili jednoho z nepřátel a uvolněné vojáky po zániku východní fronty by mohli přesunout na frontu západní. V roce 1915 však na východní frontě bojovali společně s Němci, s Rakouskem Uerskem, osmanskou říši a bulharským zástvím proti ruským vojskům, které podporovala i vojska rumunského království. Musím se však ještě zmínit, co se stalo počátkem tohoto roku, tedy roku 1915, na území tzv. kongresového Polska v nějak nebráněném a tudíž vojensky bezvýznamném velkém městě Kališ. Obyvatelstvo po příchodu čistě německých vojsk rakouskou uherská ani další jiná vojská tam nebyla se proti nařízení okupačního velitelství vůbec nijak nebránilo. Přesně dodržovalo stanovené podmínky, platilo povinné poplatky a nebyl zaznamenán ani jediný případ sabotáže či jiného činu proti okupačním jednotkám. Přesto, kdy se původní německé jednotky měly opět přesunout ze zázemí na frontu a měly být vysídány jinými, němečtí vojáci se dopustili hrozných válečných zločinů. Zcela bezdůvodně začali vyvražděvat obyvatelstvo, kdy z původních 65 tisíc lidí zbylo necelých 20 tisíc obyvatel, přičemž přeživší ženy a docela mladá děvčata byla snad ještě děti, byla opakovaně a mnohonásobně znásilňována, aby potom řádící německá soldateska nedbaje na zákazy, a to i pod přísnými tresty, nesrovnali většinu tohoto města se zemí. Normálně domy podminovali i s lidmi ukrytými uvnitř, převážně ve sklepěních, aby unikly řádící vojenské zbeří, a potom celé tyto domy vyhazovali do vzduchu. Po jejich odchodu město přestalo existovat. Jakoby se v tomto městě předem ukázal obraz toho, co budou německá vojska dělat v další válce, o které však listově ještě netušilo, že ho čeká. V Polsku se na přelomu let 1914 a 1915 válčilo neustále. Německé jednotky porazili Rusy a pronikly až k řece Vysle u města Ivanogorodu, kde se to jmenuje Deblin. Odtud se pak pokusili dobít Varšavu. Ruské armády však podnikly proti ofenzivu a vytlačili Němce zpět na výchozí pozice. Poté následovala druhá německá ofenziva proti ruským vojskům v okolí města Loč. Němci Rusy porazili dobili i přes tvrdou obranu toto město a obsadili jej. Poté se rusové opevnili na řece Bzuře, kde se fronta stabilizovala, ale probíhaly zde těžké zákopové boje až do konce roku 1915. U města Bolimov byli Němci na východní frontě v roce 1915 použit poprvé bojový plyn. Vzhledem k poměr byl to chlor. Vzhledem k poměrně dobré připravenosti ruských vojáků na tento způsob boje, však nebyly oběti plynu přes příliš četné. A potom probíhaly až do konce roku 1915 těžké boje v okolí měst Přasniš a Augustov. Na jiho východní fronty Rusové již od listopadu 1914 obléhali velmi silnou pevnost pře a dokonce ji v březnu roku 1915 dobili. Jenomže zvrat nastal po zmiňované bitvě u Gorlic v červnu roku 1915, kde došlo ke zmiňovanému protržení ruských linií a tehdy rusové raději pevnost Przemysl opustili, aby se neocitli v kompletním obklíčení. Koncem roku 1915 se situace stala pro Rusy neudržitelná a fronta se nebezpečně vypínala na západ a hrozilo, že Němci v Polsku odříznou značnou část ruské armády. A proto se ruský generální štáb rozhodl, že Polsko vyklidí. Bohužel pro Rusy rychle a nezadržitelně postupující Němci zatlačili Rusy dál, než to původně ruský generální štáb zamýšlel. Pak se ale fronta opět stabilizovala a to bylo ke konci roku 1915 v lépe pro Rusy udržitelných pozicích a v zákopech. A bylo jich hodně a byly důmyslně propojovány. A tyto zákopy se táhly od hranice s Rumunskem přes střední Ukrajinu, střední Bělorusko a Lotyšsko až k Balskému moři. V této podobě se enormně dlouhá fronta udržela až do roku 1917, ale o tom si řekneme opět až později. Usvědní mocnosti byly v roce 1915 úspěšné i na Jižní frontě. Po vstupu Bulharska do války i hned uskutečnilo Bulharsko soustředěný útok na Srbsko. Přes tuhý odpor srbských vojsk obsadili ústřední mocnosti do konce listopadu 1915 celé Srbsko a v lednu 1916 i Černou horu. Německo přitom získalo přes Rakousko-Uhersko přímý kontakt s Tureckem, takže mu mohlo pomoci především, co se týče armádních dodávek. Možná i díky této strategické situaci. Se dohodě nepodařil útok na Dardanelskou úžinu. Zde byla velmi známá bitva o Gallipoli a právě o ní se teď zmíním. Bitva o Gallipoli probíhala v roce 1915 a přesáhla i do roku následujícího. Střetla se s ní Velká Británie a Francie s Osmanskou říší a, jak jsem se již zmínil, šlo o kontrolu velice strategicky významného Dardanelského průlivu tedy se jednalo o přístup k Marmarskému moři, čímž by bylo možné napadnout tehdejší hlavní město Osmanské říše Istanbul. O tento prostor měly státy dohody dlouhodobý zájem. Již v letech 1904 a 5 se zvažovala možnost obsazení Dardanelského průlivu, ale tehdy se od tohoto plánu odstoupilo jako o od neproveditelného. To se však v roce 1915 zeměnilo A do bitvy o Gallipoli se kromě angličanů, francouzů zapojili i kontingenty vojáků z Indie, Austrálie a Nového Zélandu. Tyto oddíly byly nasazeny o síle 16 divizí. První střety se uskutečnily pouze a výlučně bitevními loděmi. Šlo tudíž o námořní akce. Nevedli však k úspěchu. Proto se koncem dubna 1915 do akce zapojila i pozemní armáda. První boje však též nepřinesly požadovaného výsledku, protože Turci se velice úspěšně bránili. Jedním z velitelů turecké armády byl i Mustafa Kemal, později známý jako Atatürk, zakladatel moderního Turecka a jeho první prezident. Vojenské neúspěchy vedly i v Británii k několika demisím politiků. Na bitvu u Gallipoli doplatil například i Winston Churchill, který byl donucen odstoupit. Ale vraťme se k samotné bitvě. První námořní bitva o Dardany vypukla 19. února 1915 ostřelováním tureckých pevností nacházejících se na vstupu do Dardanelské úživy. Objevily se tam britské křižníky Infexible, Triumf, Queen Elizabeth a další. Z francouzských lodí výjmenují jen tři, byly to též křižníky: Suffren, Galois a Charlemagne. Akce se účastnily i další válečná plavidla, ale ta byla již menší. Spojenci se snažili dělostřelbou těžkých lodních děl zničit turecké pevnosti, které se jmenovaly Kumkale, Kanakale, Ertogrul a Set Elvár. Jenomže z těchto pevností byla zahájena velice přesná dělostřelba. Bylo známo, že turečtí dělostřelci moc dobří nebyli, hlavně jejich dělovodi, tedy ti, kteří děla zaměřovali. A tak v těchto pevnostech pravděpodobně působili němečtí dělostřelci, dělovodi, kteří byli naopak známi tím, že uměli střílet velice přesně. I když lodi zasypávali pevnosti granáty, nepodařilo se jim ani jednu z nich vyřadit z boje. Naopak, přesná palba tureckých děl vyřazovala z boje jednu spojeleckou loď za druhou. Nakonec se spojencům podařilo zničit jenom jedinou pevnost a tou byla Ertogrul. Ostatní zůstali nedobytné. Osudný námořní útek přišel 18. března 1915. Do bitvy o dobití Daranské úžiny se zapojilo celkem 16 spojeneckých velkých bitevních lodí. Měli za úkol zničit další turecké pevnosti, které bylo kolem úžiny nespočet. Ačkoliv byly pevnosti zasypávány ohromným množstvím granátů velkých kalibrů, podařilo se lodím zničit opět jenom jednu tureckou pevnost, jenomže přesná palba turků znamenala, že byla většina bitevních lodí zasažena. A jen díky menším rážím tureckých děl tyto lodě mohly vděčit za to, že nešli ke dnu. Pak byl zasažen křižník, křižník Sufrén, tak, že explodoval muniční sklad a křižník se sotva tak-tak držel tak na vodě. Francouzský admirál, který všem spojeneckým lodím velel, dal povrk ústupu, protože většina lodí byla tureckou dělostřelbou poškozena. Jenomže ani on netušil, co si na ně Turci dalšího vymysleli. Zatímco se bitevní lodi a křižníky věnovaly palbě, nikdo si nevšiml, že na ústupové trase se houpá množství min. Byly i pod hladinou. Tyto miny sem začala turecká strana, turecká minolovka Minonoska, pokládat již 8. března. A to naprosto nepozorovaně. Ta Minonoska se jmenovala Nusret. A tak, když se francouzská vitevní loď Bouvé již blížila ke spojeneckému přístavu, najela na minu a šla ke dnu. Mezitím další francouzská loď Galois dostala dělostřelecký zásah do příjdě, kdy oni loď přišla a na vodě se držela jenom díky vodotěsným přepážkám. Loď za pomoci dalších podpůrných pravidel se nakonec dokodrcela do Řecka kopravě. Potom se náhle po sobě ozvaly dva ohromné výbuchy. To téměř současně najeli na minu dvě anglické lodi křižníky. Byl to Inflexible a Irresistible. Ta druhá, tedy Irresistible šla ke dnu. Ta první, jen díky rozhodnému kapitánovi, najela na mělčinu a byla později zachráněna. Miny potopily i několik menších doprovodních lodí, a několik jich potopila přesná turecká dělostřelba. Do materského přístavu se nedostala po zásahu miny ani jedna z největších tehdejších bitevních lodí – oceán. Potopila se. Námořníci tedy Turky neporazili a přišla na řadu armáda. Ta se však nejdřív musela na skalnaté pobřeží dostat a hlavně vylodit. Za to odpovídal generál Hamilton. Jako místo vylodění bylo zvoleno místo u misu Helles. Byl zde, byl zde, dobrý přístup a hlavně nebyla zde skaliska, o která by se přistávací lodi, eh, přist, o, o která by se přistávací rodi, eh, rozbíjeli. Jenomže na skalách pod nadmístem vylodění se nacházely turecké pevnosti a jejich těla. Plán tudíž zněl, okamžitě po, po vylodění tyto baterie zničit a zablokovat tak západní podzim pobřeží Anatolie. Na počátku této vojenské operace měli spojenci k dispozici 128 tisíc mužů. Samotné první vylodění mělo být provedeno s 80 tisíci muži. Invazní vojsko tvořila britská námořní divize, australsko-novozélandský sbor, dále pak britská pěší 29. divize, francouzský expediční zbor, ale také jeden ruský admádní zbor jako výpomoc. Jednalo se tudíž v pravdě o mezinárodní vojenskou akci. Datum invaze bylo stanoveno na 22. dubna 1915 v 5 hodin ráno. Turci o operaci věděli a připravovali se na ní. Obrana celého poloostrova, obranu celého poloostrova řídil německý generál Lehman von Sanders. 25. dubna začalo ostřelování a to velmi silné turecké pevnosti Kumkále. A v 7 hodin ráno začal útok první divize francouzské pěchoty. Boje u této pevnosti trvaly celý den a celou noc. A následujícího dne byly obě strany značně vyčerpány. Proto Turci vyvěsili bílý prapor a následovalo chvilkové příměří. Pevnost byla dobyta. A tak Hamilton převelel nadbytečné síly jinam, čehož Turci okamžitě využili a pevnost dobili zase zpátky. Úspěch tedy v podstatě žádný, jen byla spousta padlých na obou stranách. Další pláží, která měla být obsazena, se nacházela v zátoce Morto. Zde měli Turci jenom malou posádku, která po lodním ostřelování utekla a pláž byla dobyta. Nejsilněji byla Turky opevněna oblast mezi pevnostemi Set el Bar, a my A tady byla ještě další pevnost. Navíc zde měli Turci vybudován propojený systém zákopů. Pomoci při vylodění měla bitevní loď Albion. Jakmile se však začali velšané, kteří tam měli se vylodovat, byli masakrováni přesnou a hustou palbou. Vojáci se ukrývali v terénních vlnách, a pevnost byla soustředěně ostřelována loděmi. Bombardování bylo tak dlouho, dokud pevnost střelbou odpovídala a pak ukrytí pěšáci zaútočili a pevnost dobili. Zbylé Turky zajali. I zde bylo vítězství zaplaceno velkým množstvím ztrát. Dalším místem invaze byla oblast kolem misu Gabatep. Došlo však při vylodění k chybě, a vojsko se vylodilo mimo vytipovanou oblast. A právě v místě, kde na ně čekala dobře zakopaná 19. turecká divize pod velením skvělého voje, vojevůce Kemala Mustafa Kemala Atatürka. Vylodovali se Australané a Novozelanděné. Střelba je donutila se ukrýt a znemožnila jim i návrat na lodě. A proto si vojáci po nocích vybudovali zákopy. Byly zásobováni z lodí a boje v těchto místech pak probíhaly velmi tvrdé boje po celých osm měsíců. Nemá smysl popisovat všechna místa vylodění, bylo jich hodně, bylo jich přes patnáct. Taktika spojenců při vyloděvání na tolika plážích byla jednoduchá. Chtěli rozdělit obrané sílky Turku, síly Turků na více míst, aby se nikde nedokázali soustředit a převyšujícím množstvím vojáků je pak udolat. Zapomněli tedy angličané především na jeden důležitý faktor a tím byl velice dobře propracovaný systém pevností a zákopů. A tak se dubnová ofenziva změnila i zde v poziční válku. A v té měla větší potíže turecká strana, protože byla odříznuta od zásobování na rozdíl od spojenců, kterým menší lodě, pod ochranou děl bitevních lodí a noci zásoby pravidelně přivážely. Ovšem nemuseli se a také se to stávalo dostat ke všem bojujícím jednotkám. Rozhodující úder proto byl spojenci připraven v Galipoli na srpen. Jediné místo, kde by se invaze mohlo podařit, byla v místech, kde operovaly jednotky Austránů a novozélandanů. Bylo však nutné obsadit Suvelskou zátoku a dopravit tam děla, Splán byl takový, že na všech úsecích měl být proveden útok, ale hlavní útok měly provést jednotky generála Stopforda právě zde. Odpor v této oblasti totiž představovalo jenom 1800 německých polních četníků, kteří měli 20 polních děl pod velením majora Wilmera. V noci z 5. na 6. srpna se vylodily první jednotky. Po dobití pláže se však Stopford dopustil osudobé chyby. Namísto, aby v útoku na něm se pokračoval, ti byli značně prořídlí a dezorientovaní, většinu svých vojáků nechal na pláži odpočívat. Navíc se generál zmíl i v obsazení nejdůležitější strategické kóty a poslal vojáky naprosto jinam, do míst, kde nebyli nic platní. Anglický velitel Stopford naprosto selhal. Mezitím sváděli australské urputné boje. Zpočátku sice se postupovali, ale pak se dostali do oblasti, kterou ostřelovali spojenecké lodě a ocitli se tak pod vlastní palbou a utrpěli při ní veliké ztráty a museli se stáhnout. I toto byla ukázka neschopnosti koordinace útoku. Kdyby byly lodě přenesly dělostřelbu dále na území nepřítele, kota by byla jistě dobyta. Přitom německý velitel již začal uvažovat dokonce o kapitulaci, když útok náhle přestal. Ještě 8. srpna neměl velitel celé operace Hamilton od Stafforda naprosto žádné informace a proto za ním poslal spojku plukovníka Aspinela, který zjistil, že armáda nikam nepospoupila a úkol splněn nebyl. Bylo zřejmé, že naprosto neschopný generál Stopford celou nadějně se vyvíjející operaci zmařil. V noci z 8. na 9. srpna dorazily turecké posily a bez odpočinku se připravovali na britský útok pod velením Mustafi Kemala a Tatyrka, který vystřídal jako vrchní velitel neschopného německého velitele. A skutečně, 9. srpna přišel velký britský útok. Turecké linie odolali což nesmírně překvapilo německého generála von Sandrse. to je ten neschopný. A nejen to, Turci zautočili na pozice Australanů a Novozélandianů, kteří v té době vydrželi více, nežli vůbec běžný voják snese. Jejich skvělý a milovaný velitel, generál Bertwood, stále vetevale čekal na podporu od Stopforda. Ale ta nepřišla. Velitel celé operace, Hamilton, viděl poslední šanci na úspěch. Byl to ústok z kopců pohoří Kirec. Kirec tepe sirt. Jenomže Mustafa, Mustafa Kemal uvažoval stejně. Zažádal o posily a dostal je. Dne 15. srpna se pokusili Britové vylodit. Ale pod hustou palbou neuspěli a hned uprchli zpět na lodě. Turci následně na Galipolský polostrov stáhli vše, co mohli jinde postrádat. A tak začala zákopová válka, tak klasická pro první světovou válku vůbec. Boje pokračovaly až do začátku roku 1916. Operace Dardanelli přinesla jasné vítězství osmanské žliši a zdrcující porážku dohodě. Když Británie viděla, že britská bitva je prohraná, nařídilo vedení státu evakuaci všech vojáků. Jednalo se do té doby o největší evakuaci v dějinách vojenství. Bylo potřeba přesunout 130 tisíc vojáků, 400 děl, přes 10 tisíc vozidel a zvířat. Australané a Novozélanděné, kteří si jsou statečností zajistili světový věhlas, hlas se ze zátoky začali tajně stěhovat již celých 10 dní před plánovaným dnem, aniž by si toho Turci vůbec všimli. Ti zbylí Australané a Novozelanděné totiž bojovali tak, že si Turci mysleli, že jsou stále v plném počtu. Hlavní evakuace pak proběhla v noci z 19. na 20. prosinec. Miss Helles měl být definitivně evakuován 26. prosince, ale k poslednímu vojenskému střetu zde došlo ještě 7. ledna 1916, kdy na Galopolském poloostrově zbývalo ještě 19 000 spojeneckých vojáků. Turci pak na haleze zaútočili, bylo to v noci z 8. na 9. leden, ale dorazili již na naprosto prázdnou pláž. Na rozdíl od naprostého neúspěchu operace Gallipoli, proběhla evakuace dokonale a s úspěchem. Tato operace přinesla obrovské ztráty na obou stranách, kromě ztráty anglické prestiže samozřejmě. Britové přišli o 205 tisíc vojáků, francouzi o 47 tisíc vojáků a celkově i se započítáním zámořských obětí, tedy Australu a Novozelandu, přišla dohoda v této naprosto neúspěšné veliké operaci celkem o 250 tisíc vojáků. Zároveň přišla o šest velkých bitevních lodí nebo křižníků, sedm ponorek a větší množství menších doprovodných plavidel. Neúspěch každé válečné vojenské operace sebou nese krizi vlády. Ta britská nesla odpovědnost jak za naplánování, tak i provedení celé válečné operace a vláda slovená, složená z civilních stratégů, samozřejmě za neúspěch, ale i za ohromné ztráty na životech a materiálu především lodí, nesla odpovědnost. A mělo to na ní dopad. Ukázalo se v praxi, že vedle sebe v admiralitě naprosto nemohou stát dvě velmi silné osobnosti, jakým byl Winston Churchill a Lord Fisher. Ten jako hlavní šéf velice nelíbě nesl že rozkazy vydával první lot admirality, admirality, tedy Churchill. Tragický dopad operace Dardanelli, tedy bitva o Gallipoli, měla pro Churchilla daleko sáhlé následky. Jelikož o své vůli a bez souhlasu Fischera poslal do operace další posily, čímž se jenom zvýšily ztráty, především drahých lodí, byl z předních pozic admirality odvolán a byl mu udělen naprosto nevýznamný úděl zprávy jednoho hrabství. Pro Churchilla byla první světová válka velikou školou, ze které se dokázal poučit, což dokázal ve světové válce v pořadí druhé, kdy patřil k významným strategům proti hitlerovské koalice. Do premiérského křesla Velké Británii usedl tak v prosinci 1916 David Lloyd George. Zároveň se pro vystupování útoku proti osmanské říši využila hluzostrašná genocida arménů jako jeho hlavní důvod ke zničení osmanské říše. Premiér Lloyd George toužil po zničení osmanů především pro obchodní zájmy Británie a chtěl si celý region podrobit především proto, aby Británie ovládala velice důležitý suezký průplav a průplav Dardaneli Bospor, čím se významně zkracovala cesta Zaprvé do další britské kolonie, do Indie, ale i do Černého moře. Vzhledem k faktu, že v době první světové války byla Velká Británie dominantním vládcem všech moří, bylo v celku naprosto jasné, že bylo v jejím bytostném zájmu, aby si své obchodní lodní cesty bránila a pokud možno je i válkou vytvářela. Z tohoto důvodu, ale nejen z něho, byly součástí první války i námořní bitvy ale o všech nejdůležitějších si povíme až v části, která se bude věnovat pouze jim. Nyní při povídání o válce roku 1915 si řekneme jen to, že od počátku války v roce 1914 Velká Británie přistoupila zásluhou své naprosté převahy na mořích k silné námořní blokádě, která především v Německu odřízla nepostradatelné dodávky jak vojenského, tak i nevojenského materiálu, a tato blokáda se projevila velmi efektivně. Tato blokáda, a to je též nutno dodat, však porušovala všechna mezinárodní práva daná mezinárodními dohodami v průběhu minulých dvou století. Již od počátky války, jakmile se zhroutil německý sen o válce a o tom, že se Němcům a Rakošunům podaří předejít válce na dvou frontách, se válka změnila na zákopovou, a to bylo koncem roku 1914. Ale také, když se vrátíme k moři, Německo začalo již tehdy neomezenou ponorkovou válku. Ale o až později. Po celý rok 1915 platí, že se vedly již dlouhodobě boje v zákopech při neustálém dělostřelském ostřelování. O tom, jak to vypadalo v zákopech, popisoval jeden voják francouzské armády, který měl to štěstí, že přežil toto strašlivé věsnění. Psal. Brodil jsem se cestou, která byla zaplavena 30 až 60 cm marastu. Byla úplně poseta troskami, rozbitými vozy, mrtvými a umírajícími koňmi a vojáky a někteří z nich strašlivě naříkali. Musel jsem projít cestou do štábu okolo stovek těl a míjel jsem všude rozházené, a roztrhané části těl vojáků a zvířat. Teprve, když jsem se blížil k bungru, kde byl náš štáb, začala teprve naše děla po tom dělostřeleckém přepadu, který toto to, spoušt způsobil, také střílet. Takže, vážení posluchači, takto popisoval jeden z francouzských vojáků závěr roku Válečného roku 1915. O tom, jak se první světová válka vyvíjela dále, si povíme až zase za týden.